Tak se najednou zastavil celý. Co rychle, že? Jo. To rychlá záležitost. Teď. To je dost zvláštní tu anatomii. Pozor, pozor. Jde tady. Nejde. Tady musí dávat ty mravenze, no? Ale to ne. Teď? Už jde. Papír. To není papír. A ten spinka, ne? Počkat, já ho chci vyfotit. Počkej, teď ho vyfotím, čum. Otočí se, prosím, díky. Tak. A ještě tady je jeden, víš? Jo, jo. A počkej. To je rychlý.